Nic víc. Ano. Hello guys. Need a drop. Mutí si mě ve hře. Kámo, ale si tým tě nebudu ovládat, kámo. Tak do toho dáš prostě hodně nahlas cenzuru. Taky To si editneš. Mají Viper, kámo. Mimochodem, víš co jsem zjistil, že Breach Flash tak trvá 300 milisekund nebo 500 milisekund na to, aby explodoval. A průměrná, že jo, reakce, jako jo, 200 milisekund, a průměrná reakce. Ne, 200 milisekund, no, prostě průměrná lidská reakce je 200, ale pokud na to čekáš, a pokud na to nečekáš, tak máš mnohem vyšší, že jo. Takže vždycky je dobrý na to čekat, uvědomit si, že ten flash může přijít, tím ho dožneš. I'm rotating. Watch out for the mid. Elbow možná. Koukám, vidíra. No, Chamber to průvne svým tělem, jo. Nemají sentinela, možná. Backside. Spike planted. Run alert, guys. This backside, one is on site. One main. One enemy remaining. Backside last. One HP. Dostal tak. Já můžu defovat. Reloading. Bruh. Shit, to se. Excuse me, I'm Nice. Tyhle, není to lepší, kámo, ale já jsem hledal skin. They didn't actually sync that would work. Kámo, já jsem úplně vole boost, co pak ukrašám od review, já jsem tady počkal, tak jsem se chvilku počkal, až se otočí do mainu a pak jsem vydal dozor. Ty měl 1 HPčko. Very good. She's green grass. Can you give me Blue ghost? sky. Já mám sheriff. Arena, please. Arena. Can you give me sheriff? If you want. Jo. Thank you. Gun here. Aha, Boris prostě zapne spektra. Thank you. No, tak tohle však je to druhý kolo, jdem vyhrát, ale. Asi. Já bych si na sheriff ale vzal. Já mám ten kámo s ghostem. Mám si take force tackle. Nice, one more aim. One more aim in, yeah. That's mid. They're going back. They're going back. Is A main. Taking the orb, careful red. Gonna take space mid. Hey, Can you come with me, Chamber? Maybe they Watch out for holes. Oh, one more. Oh. Okay. Nice, good shit. Don't push. One more. Wait, I flash for you. Flash out. I flashed. Oh, to mysnulo úplně totálně. Still on ropes. Don't think. One enemy remaining. Spike down A. Nice flank. Can you give me more marker? Outrun me? Oh, never mind. Spike spotted A. No. Můžu sheriff? Arena. What? You see Victor, give me shit. Nice. Budou asi mid, když mají lepší zbraně. Take care of holes, please. Budou všem midle. Maybe B. Main clear. Reloading. He's gonna be B, no. Inside B. Kámo, oni jdou prostě s bájem, prostě do cypherovýho se fakt prostě dementi, ne? Oh, nice. Spike down B. Holy shit. Gun here. Backside. Tunnel backside. Spike planted. One enemy remaining. I'm going to the twos. Nice. Don't wait. Get one go.
Take it. Merci. If you want teda. My ult is ready. No fireworks today, I'm afraid. Careful here. Can't you have operator skin, any of you? Operator skin. Operator. Does anyone have funds? Who wants? Jo, No problem, no problem. Chamber má taky Ah, they have one operator skill. AFK, easy, nice one. I Yes, love yes, AFK. okay. I'm gonna put ult. Very good. Můžu pushnout se mnou? Dobrý. Oni jako můžou dát pořád první mají ne? Třetí kolo. Ne, jenom první kámo. Fuck, A první to nejde. on meč. Čo? Se soustředím na mluvení do píči. Už po koliká ty říkáš, mane? To už bylo i v minulém od review. Ano. Mid. They're pushing doors. One's aiming anything. No hard feelings. Yeah, they're going Already beside of mid him. B, mid B, mid B. Archers. White smoking up. Come on, Sorry. it's fine. One enemy remaining. Spike down B. Bravo, close. Backside. 30 seconds left. To jebou fakt kámo, šuráci. Může můj omen smokne kámo, až to píkuje prostě solo, chápeš? Je to ven. Můžu líbit. Já ti koupím. Pozor. Need a drop. What do you need? Já ne. Můžeš koupit čím? To je Cypher. Cypher Rain I can buy you. There's 9k. Ty učíš diamond hráče tady prostě. Enemy Viper je platina 2. Smoke. Parasite. Enemy spotted mid. You will not kill my allies. Hej, what? Co? Já to na hlavě jdu píči. A jdu. Jo, dorsy. Doors. Jet main was main. She's still. Jedem pořád na main. mě. Last player standing. One stairs. Stairs. Okay. Nevadí no, Sage ulti ne moc OP. No, já jsem tady operátor. Šis. Nahodně nebyl nic tady, to se nebyl. Tam si toho moc nemohl dělat, jsem mohl maximálně tak hrát na piky a savenout. A takhle píknout do 3 lidí, co tam jako chceš zahrát no. To jako potom, to už se docela jako vystavuješ na smrt no. Tak to musíš dělat za žitku, veď. No já chápu, jestli svěřil no. Motorista. The hunt begins. Všechny ty hovno. Cover me from mid, Cypher. Dobré op. Kámo, hej, Mrtka. ten timing je mrtka, já to fakt nechci do píče. To je fakt. Já jsem chtěl koukat autou, že jo? Já Jsem to píknul, vystřelil jsem a... Celou dobu jsem se koukal kámo dolů, víš co? A pak kámo jsem si říkal, že se kouknu na pilery, že tam prostě třeba bude stát ta jetka, že jo? Pokud mě se sejčka, že jo, ze spoda. Děvka, to bude fakt žena, kámo. Bože. Já jsem to hrozně posral, ty vole, Spike co jsem planted. dělal do píči. Jochem, odbindoval jsem si voice chat button. Že si myslím, že mě to hrozně distraktuje. Voice chat, že to mluvíš k tomu, že? Jo, tak se to si teď odbindoval. Protože já to mačkám už prostě automaticky vždycky na konci. Last player standing. One enemy remaining. Defuse.
Podle mě tady v tom Elu nemusím komovat pořád všechno, takže si to prostě zkusím odnaučit, prostě říkat pořád všechno, že tady ty lidi asi koupí třeba už na letu a prostě mi to nebaví pořád. Guys, come on, stop overpicking. They are just foreign, we're losing against them. Don't give them any picks. Jo, já jsem píknul jako kokot, já jsem prostě píknul AAW, to bylo skvělý, co mi hrozně líbilo, jak to hrál, to bylo extra. Já vůbec nevím, jak teďka hrát ulti, no, ale nevím, jestli jsou taky divný. Prostě na ně vleď, že jo. No, já jsem vlastně. My trapped. Maybe stay. Elbow. Nice, no, já mám, vidíš kamo, já mám být dva nejvíc, já to říkám. Jeden mid. Možná na top midu. One step mid. One in front of Jo, me. asi prošla, no. I would scream. Můžu flashnout. Flash. Feeling sight. Two in front of me. A dva elbow. Ne, jeden elbow, jeden mid. His flash. Spike down I mid. got spike on elbow. His man. Blocking sight. Jsem to nekolnul, ale na to umřel. 30 seconds left. Rotate, IFB. Sorry, Jack. One close. Here. Mid top. It's going tunnel. Čas, nepíkovat. 10 seconds left. To Ačko. Going A. Again, them the Planto. One second is the plan left. Things one force. Spike planted. Reyna healnutá, no. She did over here. Plantnu to na pinguj. Last player standing. Jsem nečekal, že kámo to jde až takhle debilně. One enemy remaining. To je vykriplený angle. Jsem čekal, na to jsem reálně nečekal, že to jde až takhle. Mám debilní mapy, to je jako hrozný. Víš co, já myslel, že se to třeba už ohýbá tady, tak právě proto jsem nečekal, že musím koukat až takhle deep, chápeš? Ten placement. Nevím. Co, jako. Clutch. No more charges left. You forget. I always play high stakes. Mají chill, to nevím, budu hrát Viper. Need a drop. Určitě. Mě nebyl na Viper ulti do shorty. To je jasný, no. Tak kámo, tam nový outdated skin na toho shorty od té Viper, tak kámo mě extrémně nasral, takže jsem prostě sral úplně jiný. Já už to nebudu hrát ten Viper shorty, to je fakt nefitný. No. Co zase ty vole něco... Mají 4 ultiny. Postrali. No, možná půjdou pomalu. Budeš hrát kolo tí Sage ultiny taky. On najebaný defaultu kámo, třeba na elbow taky. Jo, default. Jo, nikdo nekouká top mid. Jo, hol. Už tam je nebo? A nikdo nekouká top mid. Ne. We got trip hole. No ale byl tam, tam stojí. Be fast. Spike down A. No, můj bože! One enemy remaining. Default. Close. Last player standing. Cage trigger. Ježiš, Já můj... jsem dal takový run, mrtka. to se mi líbilo, to se mi reálně líbilo. Jsem implementoval ty vole close range fight, víš to, tak jsem prostě začal běžet. Super. 30 seconds Je na left. yellow, kámo, prosím. No. To vem na ten spike. Dobré plenky. Spike planted. Cage triggered. Jo, no, čas. Holy shit.
Kdo píkoval, ten Chamber nebo ten Omen? Saving. Nevím, reálně no. Furt máš 4 ulty, ne? Nechápu, jak tady to prohráme. Kdo šel třeba na B-side, to kámo, čo má. Dostala je to attacker side mapa reálně, takže asi dostal. Já jsem to dostal. Jsem ready na Viper ulty, kámo. Jo, tak tam může, to přijde spíš na Pojď pláč. crossfire, pojď crossfire. Ona dále, Reyna. Díl. The hunt begins. I guess it has to be A, no? Mid elbow. Steps B? Já mám vele sheriff, ale do píči. My jsme tady. Gun here. Spike down B. Careful, Reynolds. Ball. Last player standing. Tak, go. One enemy remaining. Jo, tak to posrala. 100. You will not kill my allies. Spíš jako měla rastnout tu Viper, ne? Kterou má ještě ultinu. Už víš, že Jo, je to přesně. děvka. To nemůžou píkovat, ne? 30 seconds left. Spike planted. One enemy remaining. Co dělá ta Reyna, je tak tupá, ty vole. Wow, ale tak určem. Já bych s operátorem věřil asi trošku víc. No on není já, víš co. To můžeš She's defuzovat. archers. No přesně, kámo. Tripwire destroyed. Nice, good job. Co to je? Clutch. Co to? Ona prostě shiftuje, kámo. Ale má jo opno, pořád taky to nevadí, no. Nemá ještě ženo, Je. co? Toho vzala? Já myslím, teď ji vzala, ne, stihla. Možná. Tak ho hraju operátor na attack side, víš co, tak to je debilní. No tak na chatce, jako je možný všechno reálně. Viper ultina pořád je online, takže tak láčku. Tak kámo, jako kdybych za toho přišel a řekl, že to je přítelkyně, prostě kámo, že je dobrá, až 10 z 10 kámo. 10 z 10 giat, kámo. Lobby. Káčko, safe hold mid. Tak se zap na Bčko. Hey, wow. One enemy remaining. Spike down A. Breaks. Aw, thought to try harder. My ult's ready. Kámo se prostě neklínou nejvíc command angle, to mě prostě baví, kámo, tady ty hra. Holy shit. Ne, je sračka, tak jako je to první hra, ne, veď, ale... No jo, jako, jo. hraju jak Jo, mně se to hodně líbilo, no. Tam byl ten Reyna Flash, potom byl ten Jet Dash, vole, a instantně mi kliknula Reyna a skončili mi FPSka, no. Končil jsem. No to nemůžeš takhle nikdo dělat, no, já nedělám to starém počítači. A Prostě to bylo jak přizpůsobit už počítači, problém, reálně. tak to je docela na píču, se mi líbí. One mid, I'll wait for you, Chamber. Nailed them. Pěkně, bylo jasný, že ty ho zase zabiješ. One enemy remaining. Come on. Spike down mid. Šurák zase, nevím, co dělá, prostě. Nevím, Mem tam prostě píkne, úplně white swing, ne jo. To Cypher nekouká se na něj, a Cypher stejně Last round before the Já jsem switch. musel na 4 body, ty vypotí to. Za kokota. Pořád mají Viper ultinu, předtím ji poprvé zkoušeli na Bčku, to mají Cyphera, že budou zase Ačko, protože jich chtějí půjde za každou cenu. Dobrý, tak já prostě budu hrát backside asi, jak jsem chodil. Merci. No. Jsem tady všem nakoupil, ty. Holy shit. A ta Viper dává tu zeď trošku na křivu. What's this?
Hej, Ačko. Nothing mid. Get out of my way! Můžu flankovat. Welcome to my world. Spike planted. AD on jet. No, já jsem troll. Dobrý, on prostě jde do separátorem, do Viperu, to. Co jiný věří. Okej. Tak ty vole. Where is everyone hiding? WTF, on si fakt věřil, že... Tam jde spike, kámo. Je pressure zadarmo. One enemy remaining. Last player standing. Teleport's ready. Ten Omen je dement, to je hrozný. To hrozně posral. A navíc já to nechápu, já vždycky když je spektím, tak tu Viper vidím mnohem dřív než ty lidi, co... Do spectate modu, já ji vidím hnedka tu zbraň. A ty borci jsou úplně slepí, nebo... Nevím. A ty tam taky si tam viděl, ne? Jo, samozřejmě. To v tom. Need a drop. Thank you. Nemají žádného sentinela, ona bude volovat něco, co bude volovat. B-choke s pistolkama a se tam úplně neproběl, no. Tak jim to řekni, že možná, no. Co? Ještě jednou? Co? Ať zničej tu zeď, jestli tam placenátí hnedka rozstřílíme, když tak. Guys, can we push B and destroy the city wall if they place it there? Immediately. Somebody go window maybe? Like a chamber, you have head on door and shit. Jako first game, ty vole, ovlivňuje aim do píči, ne? Prostě kámo, že jsi kokot. Ne, že jsi ho spalil. Molej. Close, elbow. Ona se prostě volkapne, veď. Maguje stěnu, jak nejsi, jo. BB. Rotej, kámo. Allah. Viper. Dobrý. No, tady ještě zretě. Jdeš, no. They are both to your left. Kamo nechceš jít do píči, tak nic, no. Tak jdi zpátky. Tady se tom seš. Budu spektit tebe jenom proto, aby jsme měli od review. One enemy remaining. Careful here. Ty jsou na to všechny kamery, doufám, že jsi měl. My ult's not ready. 30 seconds left. Planted the spike. Careful here. Camera taken out. Someone is B. Špíku je prostě, já se nebojí, no, jako já jsem chtěl rád. Ty lidi melou. Prostě jsou sračky, takových argument je, mám ženy. Co to je? Já si to musím oddělit, ale nemůžu přijít. Kámo, jako hrozně mě to omezuje, jak nemůžu komunikovat s tím Cypherem, abych prostě řekl, ať proběhne, že tam prostě má smouknutý, kámo. To je divný hrozně. Kámo, ještě už jsem na to hrozně týkal. Careful here. Jetka to bude píkat s Marshallem. Na 50%. Cover going out. Shadows travel. Cutting their vision. Cutting their vision. I have retrieved the spike. Oni myslím stavili. Hej, už ti mi pojeb, ty vole. Ding, hello. One more under bridge with Marshall. One enemy remaining. Last bridge, under bridge. Marshall. Don't break her, guys. This is tense. A piču, jako hovno, vole. Fuck, hands on the ass. 3, 2. Nebudu si jovat Marshall, ty vole. To je špatný, kámo.
Yeah, that's all Don't body worry. shot, bro. You're Your fucking life slow as won't fuck. go to waste. And I'm humble, actually. You're actually fucking cool. Just saying. Bro, it's just my brain cells are not working today. Yeah, I can see that. Same as fucking Omen. I tell him bridge and he's like rotating 360s and shit. Bro. Yeah, microphone, that's a shit. The whole game. Whatever you say. Shut up, we're winning. On my way. Bro, you're winning. What the fuck? Yeah, because I'm hearing you. Alright, then you do your job. Shut the fuck up. Yeah, I'm doing. You're 5'12". Okay, I don't care. To je za flash, ty vole. Jo už není afo. Ale tohle se spektrem se úplně nechce, jako, ale... I got the spike. Jo, Spike down mid. protože máme mid do píči se spektrama. To se vole pingnu. Já mám flash. Ten flash, než kámo začal workovat, to docela trvalo, no. No, Neříkám, tak že to vole, neříkám, že to je prostě ten flash. já jsem dobíhal, ne? Ty jsou vyhodil, Tam ten chamber za mnou není, tak Last sorry. player standing. Dělá do Spike down píči. mid. Viděl jsi to, kámo? Teďko za mnou celou mohl být, vole, já vůbec nevšim, že odešel, jako. Ty vymažu, tady vole, na Snakeovi, kámo. Sako. To mě docela selnul, no, tam se mohli dát ten kill na Raině, oba by jsem měl, já bych měl heal, oba by jsem... Ještě, no prostě mě selna. Já jsem to posral, jako já jsem měl špatný aim na týden, já nevím, co jsem měl dělat, jako. Jo, taky nevím, to bylo... První hrad ne, sorry, můj aim sračka, takže prostě jsem to vypnul. A ta Reina to hrozně posrala, že mě jako, jako takhle píkuje, vole, a prostě jí to vyjde, protože Chamber, vole, stojí ve window a není schopný mě swingnout. Reálně jsem měl nahraný, on prostě jako mě neswingoval se mnou, nebo prostě mě baitil, nebo prostě co dělal. Já jsem si to nevšiml na té mapě, že? Hey, what the fuck, kámo? Mi to vracet z té Reiny. Spike down mid. I got the spike. Není mu. Hall, jeden hall. Na switchi, jeden mid teďkonc. Krusuje mid. 2. Aha, bro. Tunnel a spawn. Oba jdou spawn, budou asi elbow nebo tunnel. Come to me. Yeah. Holding tunnel. One tunnel. Don't peek it. Both. Tunnel. One enemy remaining. Down. My ult's ready. Last one down. To bylo jasný, že tam půjdou, kámo. Need a drop. Bože můj. Kámo, jsou debilní, ježiš. Dobrý, kámo, jak to, že mám jenom 9 killů? Jsem vyhrazený proti černým, to budu. Dobrý, 2 kola na to dát 8 killů. Tady píkne Reina, tak to je 1, takže už mám 7. No, tady to je dobrý, já budu vzít netman na elbow. Can you B-split? Aha. Headshot. Prostě B-split, Omen si dáčku. Je to, líbí se mi to hrozně. Hráč hraje. Stay down. What the fuck, ona prostě dropla z holu, dobrý, jdem pomoct side. Ale... Blocking sight. What the fuck, seru, ty vole, lesní. On má res, sejčka, ona res na mid. Nebo top, ne? Pěkně Archer. One enemy remaining. Kámo. Bože můj, tady to fakt není ten do píči. Nejvíc mimo člověk, kámo, ten prostě stačí freefirovat angle, který Match třeba point. pikuje, protože s Marshallem ani jedno. Holy shit. Green grass. Je to poslední kolo, dosádem vyhrát, tak to je úplně úplně. Need a drop. Dobrý, requesty se vezmě. On je fakt imbecil, ty vole, než...
Prostě řekne, že můžeš koupit a borec, já můžu koupit. To je dobrý, no. To je hodně dobrý hráč. Dobrý, mrzne mi zase Rukadu. I have the spike. Break the dog, break the dog. Cutting their vision. Cutting their vision. Last Smoke je player blbě, no. standing. Smoke byl blbě danej, no. Já jsem pičil se toho docela leknul, no, to jsem úplně nečekal. Ta sejčka jiná. No, já jsem takový hovno, proč první hry jsou tak extrémně pain, kámo. Co pak koukni na od review, teďka jsou dál ta sejčka, jako který celý musí dobře. You can get On my way. Does anyone have funds? Let's go B, I'm trying to take quick, so if you guys won't push, or maybe somebody could play mid, so you can bait her. The Viper was pushing the main last time. You can get easy pick and just... They are so dead! Gonna take mid control though. Do tunelu. Spike down B. He's shooting you. Blocking sight. I've got your trail. Spike, Spike down mid. já jsem úplně mimo, kámo, o můj bože. Dobrý, kámo. Ado. Guys, if you're gonna throw me the spike again, I'm gonna just like, you know, rush to their spawn and just send it there. Mě holdí třeba teď 3 lidi, jako no, kámo. Still in sight. Já mám ten spike jako dole, on přeskočil. Ne, reálně dole. Jo, to je ještě lepší, ty vole. Vzali, počkej, nemají mrtvolu? Ne, nevzali operátor. Still in sight. 30 seconds left. Jedna byla close zprava. Vpravo. Na nes to nikdo nebyl. Tam jsem zabil tu sejčku. A teďka budu tady dole hrát určitě. Last player standing. One enemy remaining. Attackers win. To je za hovna, ty vole.